Je tady pan Odvárka, dobrý večer, v plný síle, že jo. Tak se tady podíváme na nějaký zprávy. Prevence proti angíně, stačí se častěji líbat, tvrdí primář infekčního oddělení. Ale pozor, je to z nějakých novin, tomu dneska už nemůžete věřit. Ale je to výborná prevence proti angíně, no. Muž v Brně ukradl ženě tašku s nákupem, jídlo jsem rozdal bezdomovcům, hájil se. Prostě dobrák, no. Dneska je dobráků nadbytek všeobecně. Tohle je dobrý, jak si udělat six-pack. To je takový řešení, který mě zaujalo, protože je to šance i pro mě tohleto. Že bych si udělal takhle figuru. No a pak tohle se mi zdá dobrý, to je na letišti. To se podívejte, že tam sedí vedle vás takovýhle člověk, to se mi zdá výborný. Sedí takhle člověk na letišti a tenhle sedí, nebo v metru, nebo kde to je, a tenhle sedí vedle něj. Na to se taky připravte, všechno je umělá inteligence, a když ne inteligence, tak určitě umělotina. Tak to by bylo všechno. Tak.